Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je to opět vlogí. Jsem ve výběhu. No, poslední video jsem vám dělala ještě před horama. A teď vám dělám video po horách. Až asi den nebo dva dny prostě po horách, jo? Ale chápem se. Jo? Takže tak. A furt je tu bahno. A já nevím, co říkám, to je jedno. Co dneska mám v plánu? Dneska mám v plánu vzít Biskita a Lighta. A Biskita práce ze země. Nějakou lehkou, protože zlobí. A s Lightíkem pojedeme ven. S tím, že Mára pojede se mnou. Oni se tam zase koušou. To jsou dementi. Šumare. S Lightíkem pojedeme ven. A Bára pojede se mnou a ta si bere Betty. Takže tak. No, takový hodný miminko. Tak pojď. A? Logisek. Michale, to máme pro pojišťku. Jmenovala se Michal, ne? Tak ne, já se nemůžu vzpomenout. Jaká? Ty si dáváš takhle? Měla jsem na to nalazdu. Jo. Teď se koukejte, jak se rozběhu. Aša. Je nasraná. Je hodně nasraná. Takže update. Bára žije. Jo, jsem si říkala, kdo to zajče. Že pí, princesničky. Jo. My jsme prostě normální v červený, jo. Teda až na ty podkolenky, ty jsou hrozný, jo. No. Snappy. Yes, dej Snappy. Taky bych měla dát. Ty lajte, to je makačka, viď? To je makačka. Lajtiku necváláme. Oh. Oh. Tak. Můžu teda zkusit nacválat? Jo, můžeš. Já mě se rekuji zrovna. Prrrr.
vole, to je tak zlatý kůň dneska. Ujo! Tvoje lajte kámen. Váša. Ano. Tak co je to hodný? Viď? Takže se takhle hezky jedem. A tamhle už se... Čekat. Tamhle už se děje trochu romantiky. Ale furt to není ono. Furt to není to, co já tu chci mít. Kvůli videu. Ale ona hovno. Ale teďkon mám ještě natočený na výšku video ve cvalu. Bych měla co dát na Instagram. Takže co já bych pro vás neudělala? I kdyby to šlo přiblížit, ty vole. Prrrr. Mě to nejede. Jak vám to nejede? Už je to unavený. Je tady budeme dlouho v kroku, pak ještě zaklušeme. A zacváláme si pak při západu slunce. Jdeme. A kejpinku si Bára dneska chtěla vzít, ale pravděpodobně ji nestihneme, takže ji vezmu zítra. Možná. Nebo si ji vezmeš ty, protože já si chci vzít ještě toho biskyta malýho. Nech ty mrkve. Tady prostě jsou zahozený mrkve a já nechci, aby je žral, protože mi to dopadlo blbě. Ale jo, jako je to romantika. Koukněte se na to. Já to vidím. Alebo za náma, no. A já se dám takhle na... jako blíž a ono je to tady fakt jako krásný. Všude louky. A tamhle vzadu ta šedá budova, jestli to jde vidět, je muzeum. Tak kače. To je hustý, že je to takhle blízko. Si to dám na 0,5, protože je to krásnější. Ale jo, zažíváme krásnou romantiku spolu. Škoda, že není ten Valentín. Tak máme krásných 5 hodin, teda jako za minutu bude 5. A už to nebe jako vypadá líp, ale furt to není romantika. Ty uši. A tak nevadí, no, tak romantiku zažijeme, až budem doma. Jinak za půl hodiny se stmívá. Takže super. Jako ono se stmívá teď, ale za půl hodiny má být jako, že se stmívá fakt jako hodně. Rychle. Váš tak. Jak vždycky na tom videu to vypadá, kdyby Light měl hrozně vysokou hlavu. A on jako nemá až tak vysoko. Jako Valku furt dcera, že říkám prr. Ale já jí už to vysvětloval, že se ho snažím naučit na něco jiného, ale už jsme si oba zvykli na to, tak... Jo, ale na tom videu nevypadá, že by byla extra tma. Já vidím autíčka. Já dávám požár. Aha, já mám blesk. Tak? A jo. Ne, i bez toho blesku to vypadá jako jasněji. Ne, on ten telefon to dělá celkově tak jako víc jasný. A pak už je jako docela tma třeba, to se mě si vidím blbě. A to auto je rovně oranžový. A všude hezky svítí. A už je docela fakt tma.
že tady už jsme na konci videa, ozývám se vám asi až po měsíci a půl, jo, ale teď nějak trochu nestíhám, mám ještě přitočený dva vlogy, taky jeden je taky asi měsíc starý a druhý je z minulého týdne, takže snad tenhle týden vám to všechno nějak tak jako naházím na YouTube, ale nevím, teď toho mám prostě hrozně moc. Děje se toho i hrozně moc, takže očekávejte více videí, ale prostě, jak říkám, nestíhám, takže to budete mít prostě třeba až po měsíci, klidně i díl. Takže se tady s váma loučím a ještě než se s váma vlastně rozloučím, tak bych chtěla jenom říct, že na mém Instagramu máte reels z práce ze země s biskytem. Tyhle ty videa bych chtěla dávat častěji, ale jak říkám, nemám čas. Samostatní videa potom z práce ze země s Kejpinou a s biskytem, takže tak. Protože vlastně biskyt je teď mladý a prodává se, takže toho něco málo musím naučit a Kejpina se bude obsedat asi za měsíc nebo za dva, takže z toho bude taky takové jako ne vlogy, ale spíš jako videa samostatný. A nějaké jako informace o té práci ze země, jak říkám, chci z toho prostě udělat samostatný videa, kde vám to budu vysvětlovat, kdy vám to vlastně popíšu tu práci, ale s tím, že prostě nemám čas a je to fakt jako video na hodně dlouho, tak nevím, kdy začnu. Chtěla jsem už minulý rok, ale nějak na to prostě nezbyl čas a ani nálada. Takže tak. Takže se mějte krásně, užívejte si života, dokud můžete. Jo, a taky budu vydávat se závodu, protože už koncem dubna mi začínají první závody. Takže se máte na co těšit. A možná se plánuje i něco víc, ale to vám povím příště. Tak se mějte krásně a čau.